Zdravím, tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. Většinou, když na tomhle místě, na tomhle kanále mluvím o ekonomice, tak se v drtivé většině případů podivuju různým bizarním nápadům, které velmi často pocházejí buď od české vlády, nebo třeba od nějakých centrálních bank, zkrátka od různých státních institucí. A představte si, že teď tady jeden takový nápad vlády mám, a skutečně ho chci pochválit. Ovšem, pokud nakonec přeci jenom nebude přijat, tak s těmi ostatními nápady, které tady často komentuju, bude mít jednu věc společnou. A to tu, že pokud neprojde, bude to opět proto, že v pozadí bude stát určitá neznalost ekonomiky a stávajícího stavu. V tomto případě by ovšem nešlo o neznalost na straně vlády, ale spíš na straně těch, kdo mají nápad schválit. Schválně hádejte, o co se může jednat. V posledních týdnech se totiž celkem hojně v médiích skloňuje poplatek za předčasné splacení hypotéky. Tedy alespoň takto je to v médiích formulováno. Ovšem už jenom to označení samo o sobě je poměrně dost zavádějící. Když se totiž v médiích mluví o tom, že nově by tady měl existovat poplatek za předčasné splacení hypotéky, zní to, jako kdyby nyní bylo možné hypotéky předčasně splatit bezplatně a do budoucna, jako kdyby to možné nebylo. Ovšem to je naprosto kardinální omyl. Pravda je totiž taková, že dneska je možné splatit hypotéky předčasně, do budoucna to také bude možné a dokonce do budoucna se ta možnost předčasně splatit bezplatně hypotéku ještě rozšíří o další možnosti vyjmenované v zákoně. Tak například už teď je možné, že měsíc před výročím, kdy jste sjednali hypotéku, můžete předčasně splatit hypotéku a to až ve výši 25% a naprosto bezplatně. Další možností je okamžik refixace. Pokud jste se dostali do okamžiku, že už vám skončila stará fixace hypotéky a chcete si sjednat fixaci novou, také máte možnost předčasně, bezplatně hypotéku splatit. Ještě další situací jsou nějaké mimořádné životní události, například nějaká nemoc. I v takovém případě můžete hypotéku předčasně splatit, zcela bezplatně, vůbec to nemusí být ani žádné výročí, můžete ji splatit do posledního haléře a banka si za to nesmí vůbec nic účtovat a přesně tohle zůstane zachováno i do budoucna. Dokonce návrh zákona počítá s tím, že tato škála možností se ještě rozšíří, tak například nově bude možné splatit úplně hypotéku třeba pokud se rozvádíte a má být vypořádáno společné jmění manželů. Zatím tahle možnost v zákoně ještě není. Takže tvrzení, že teď je možné hypotéku splatit bezplatně a do budoucna to možné nebude, je úplně mylná. Takže o čem ten poplatek vlastně doopravdy je, když není o tom, co jsem teď popisovala? Jde o to, že v bankovnictví existuje něco, čemu se trochu familiárně mezi bankami říká hypotéční turistika nebo úvěrová turistika. Zkrátka, nějaký člověk si vezme hypotéku, vybere si banku, která v daný okamžik nabízí nejvýhodnější úrokové sazby a v okamžiku, kdy nějaká jiná banka nabídne výhodnější úrokové sazby, tak z první banky přeskočí do druhé banky a tak pořád dál do kolečka, až vlastně sklidí na trhu ty všechny banky s nejlevnějšími úrokovými sazbami. Samozřejmě, že pro takového hypotéčního turistu neboli spekulanta je to velice zajímavá strategie. Už méně zajímavá je ovšem pro banku. Dokonce bych řekla, že pro banku taková strategie je hodně nebezpečná. Banka totiž musí velmi dobře plánovat svoje budoucí finanční toky. Banka má totiž svoje budoucí finanční toky velmi citlivé na výši úrokových sazeb,
platí, že peníze, které do banky přicházejí, musí být sladěné s penězmi, které z banky odcházejí, po stránce buď fixních, anebo úrokových sazeb. Pokud se tohle sladění poruší, banka se dostává do velkého rizika. Najednou by se hypoteticky mohlo stát, že banka dostává méně peněz, než kolik jich musí vydávat, a to samozřejmě je průšvih pro banku i pro její klienty. Proto banka musí mít neustále do budoucna kontrolu nad tím, jaké bude mít úrokové příjmy a výdaje. A teď, pokud banka neví, kolik hypotéčních turistů do ní naskáče, tak musí přijmout bezpečnostní opatření, aby to nijak neohrozilo její ostatní klienty. Ta bezpečnostní opatření mohou mít třeba tu podobu, že banka nebude ochotná nabízet dostatečně velký počet hypotéčních úvěrů. A nebo, že nebude ochotná a schopná dostatečně snížit zejména dlouhodobé úrokové sazby. A nebo, že nebude schopná nabídnout dostatečně nízké dlouhodobé fixace. Jinými slovy, vlastně to můžeme říct i třeba takto. Kvůli tomu, že existují tzv. Hypotéční turisté, tak ostatní klienti banky musí platit zbytečně vysoké úrokové sazby, protože banka musí zbytečně přijímat bezpečnostní opatření. Z průzkumu mezi klienty bank jednoznačně vyplývá, že klienti, kdyby si sami mohli vybrat, tak by nejvíce preferovali dlouhodobé fixace, to znamená třeba 7 nebo 10 let. Třeba to nemusí být vždy pro ně finančně výhodné, ale tihle klienti jednoduše mají rádi jistotu, mají rádi plánování. Jenomže přesně tohle teď mezi bankami chybí. Banky čím dál tím víc ustupují právě od nabízení dlouhodobých fixací a tyto fixace třeba na 5, 7, 10 let začínají na trhu chybět. A proč? Právě kvůli těmto hypotéčním turistům, proti kterým se banky musí nějak dopředu chránit. Tím rozhodně nechci říci, že ta hypotéční turistika je něco špatného nebo nemorálního ze strany lidí, kteří si chtějí maximálně snížit své úrokové sazby. Co ovšem špatné je, pokud na tyto lidi doplácejí i jiní lidé, kteří banku nemění. Je naprosto fajn, pokud se rozhodnu, že třeba já chci změnit banku, abych si já za to nesla svoje rizika a svoje náklady a někdo jiný, kdo banku měnit nechce, aby neměl s mým rozhodnutím vůbec nic společného. Lidé se proto dneska proti poplatku za předčasné splacení hypotéky v rámci té hypotéční turistiky brání, protože si myslí, že to je něco negativního pro klienty bank. Ovšem opak je pravdou. Lidé se sice bouří, ale ve skutečnosti, kdyby tento poplatek byl zaveden, tak by náklady za hypotéční turistiku nesli tito hypotéční turisti a nenesli by je ostatní klienti. Takže drtivé většině bank by tento poplatek vlastně pomohl. Mezi bankami totiž existuje opravdu vysoká konkurence. A kvůli této vysoké konkurenci se samozřejmě banky snaží nalákat klienty a snaží se nalákat na co možná nejnižší úrokové sazby, na tak nízké, nakolik bezpečí a konkurence dá. Takže to si pište, že pokud by byl zaveden tento poplatek za předčasné splacení hypotéky za určitých okolností, pro většinu klientů by skutečně banky velmi rychle úrokové sazby snížily a drtivá většina klientů by na tom vydělala. Mediální tlak proti zavedení poplatku za předčasné splacení hypotéky tedy vychází z neznalosti. Snaží se podsunout dojem, že by se hypotéky s tímto poplatkem pro většinu lidí zdražily. Ale to je pravý opak pravdy. V realitě by ti, kdo chtějí měnit banku, protože to je výhodnější, nesli určité náklady s tím spojené a drtivá většina lidí, kteří by jednoduše dál trvali na své podepsané smlouvě, by najednou měla přístup k bydlení levnější. Možná si vzpomínáte na kdysi známého ruského politika Viktora Černomyrdina, který proslul svým ikonickým výrokem. Mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždy. V tomto případě bych si jeho výrok dovolila parafrázovat. Věřím tomu, že lidé, kteří nyní brojí proti bankám a proti poplatku za předčasné splacení hypotéky, to také myslí dobře. Jistě chtějí, aby hypotéky byly pro lidi co nejnižší. Ale dopadne to jako vždy.
pokud opět budou regulovat bankovnictví tímto způsobem, tedy že zamítnou zavedení poplatku, tak potom naopak dojde spíš ke zdražení hypoték, tedy k pravému opaku zamýšleného.